Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Tak nějak jak se snažím, každou neděli vydáváme různé zajímavosti a různé typy o zbraních. Dneska se podíváme, jakým způsobem vlastně funguje spoušťový mechanismus u Glocka, jakým způsobem funguje natahování toho zápalníku, reset a nějaké další věci. No, držte si klobouky, jdeme na to. Začneme tím, že se podíváme na ten spoušťový mechanismus jako takový, na jednotlivé ty části velice v rychlosti, jelikož to máme popsaný už v jiných videích. Tohleto, to je táhlo spouště, to je pro nás důležitý. A druhá důležitá věc, o které se budeme povídat, je ta spodní, což je vlastně stojna spouště. To je jedna z prvních věcí, kterou budete u Glocku určitě měnit, jelikož budete chtít trošku lehčí spoušť. To se nám vlastně stará o to, jak moc těžký je tu spoušť stáhnout, a ta závislost je především v tomhle úhlu, v té části, jelikož potom v reálu to funguje tak, že to vlastně potom takhle jezdí, čímž vlastně dochází k uvolnění zápalníku a následnému výstřelu. Když si všimnete, tak ta stojna je maličko vyosená, nesedí nám úplně přesně uvnitř toho zasazení. Pokud si toho všimnete, nerovnejte to, je to záměr, a kdybyste to srovnali, tak vám přestane ten spoušťový mechanismus fungovat. A my se teďka ukážeme proč. V tomto stavu vy vlastně máte zbraň v trezoru. Vybitá pořádně jistoty, máme pěkně spoušť v zadní části, v zadní poloze, a to uspořádání té stojny a vlastně toho táhla té spouště je přesně v tomhletom stavu. Teď se možná ptáte sami sebe, jak je možný, že nám dojde k tomu natažení toho zápalníku, když ten zápalník v tomhletom stavu absolutně nemá šanci se o nic zaháknout, on tady vlastně takhle lítá. Jde o to, že v závěru vy máte tohleto vibrání. Vsadím se, že jste z toho všichni všimli, nejspíš i mnoho z vás ví, k čemu to je. Nicméně tohle vibrání nám vlastně sedá přesně na tu stranu, kde je ta stojna jako taková. Takže v okamžiku, kdy vy zatáhnete za závěr směrem do zádu, tohle vibrání nám přejíždí přes tu část stojny, přes vlastně ten vršek, a tu stojnu nám to zatlačí směrem dovnitř. V okamžiku, když to stane, můžete se klidně podívat, co se stane s touhletou částí toho táhla té spouště. To znamená, na to zatlačím. Viděli jste to? Tahle část nám vyskočila, dejme tomu, o 2 mm nahoru, a tyhle 2 mm úplně bohatě stačí k tomu, aby se ten zápalník touhle částí chytnul a začal se natahovat. Tím, jak se natahuje, tak zatlačí nám na to táhlo té spouště. V tomhle kliknutí, v tom okamžiku, se nám vlastně zpátky to táhlo srovnalo do té spodní části stojny. A jak je vidět, tak ten zápalník jde stále dopředu a resetuje nám tu spoušť jako takovou. V tuhle chvíli ten zápalník je mnohem víc natažený. Ten zápalník nám vlastně zajede do téhle plastové části a je zhruba v tomhletom stavu. To znamená, že tato část je úplně v zadní poloze. No a v tuto chvíli my máme vlastně přednatažený zápalník, spoušť v přední poloze a je připravená střílet. Takže my stiskneme spoušť. Tím, že stiskneme spoušť, dojde k tomu, že se celé to vedení té spouště stahuje v té stojně vlastně směrem dolů, jak jsme říkali, podle toho úhlu, který potom určuje odpor té spouště, takže se stahuje směrem dolů, že jak si můžeme všimnout, tak my, když stiskneme tu spoušť, tak nám ta vrchní část, která nám poprvé natáhla ten zápalník, tak nám si jíždí dolů. Tím, jak nám si jde dolů,
tak se ten zápalník uvolní a zažehne skrz zápalku ten náboj jako takovej. A následně se to celé opakuje, to znamená, vy jste v této poloze, závěr nám šel dozadu, takže nám zase zatlačil na stojnu, vytlačil nám tu část pěkně do horní polohy, aby se o ní zase mohl zaháknout ten zápalník. A pokud vás zajímá, co je vlastně reset té spouště jako takovej, tak vy máte pěkně prst na spoušti, držíte to, vystřelili jste. A ten reset je vlastně to, že ten zápalník nám tlačí na tuhle vrchní část a chce nám posunout dopředu to vedení té spouště, nicméně nemůže, protože my to držíme. Takže ten zápalník je úplně maximálně napnutý v té zadní poloze a je vlastně úplně až tady v té zadní části v závěru. To znamená, je opravdu úplně až vzadu namáčknutý téměř až na té krytce toho závěru jako takový. A tím, jak je napružený, a my začneme pomaličku pouštět tu spoušť do toho resetu, že tím, jak je napružený, nám tlačí tu spoušť dopředu, dokud nedojde ke kliknutí, což je vlastně okamžik, kdy se nám vrátilo to vedení do vnitřní strany té stojny a to je náš reset. A v tuhle chvíli my jsme schopni zase vystřelit, jelikož jak je vidět, už se nám vlastně zase schovává ta zadní část dovnitř, jakoby směrem dolů a uvolňuje nám ten zápalník. Mimochodem, tohleto malé vybrání, ta malá část nahoře, blokace zápalníku, respektive vlastně odjišťuje nám blokaci zápalníku tím, že po ní sjíždí a díky tomu ten zápalník potom může přímo se dotknout té zápalky a vystřelit. Takže naposledy, abyste věděli, jak to funguje, stahuju závěr, ten mi zatlačí na tuhle část stojny, tím dojde k uvolnění směrem nahoru, zahákne se mi za to zápalník jako takovej a tím tlakem mi žene spoušť směrem dopředu, dokud není zajištěná pomocí této pojistky. V tuto chvíli já můžu vystřelit, kompletně celý ten systém se mi schovává směrem dolů. V okamžiku, kdy se mi dostatečně schová, vypustí mi přednatažený zápalník do zápalky, zbraň vystřelí, opět se mi stahuje závěr směrem dozadu, zase mi to tady vychýlí, vytvakne se to nahoru a takhle to funguje do té doby, dokud nevystřílíme úplně všechno. Tak já vám děkuji za pozornost, věřím, že se vám to líbilo a kdyby vás zajímaly nějaké další části, nějaké další věci, určitě mi to napište do komentáře, všechno vám rád vysvětlím. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa. Ahoj.